Přístroj NutriExpress poskytuje tajné recepty matky přírody pro vaše každodenní potřeby. Vitamíny a minerály důležité pro vaše zdraví jsou nyní k dispozici během několika sekund. Takže zpátky k přírodě, ať jste zase zdraví a v dobré kondici. Dnes tady mám něco, co pozvedne vaše zdraví na novou úroveň. Přístroj, který extrahuje důležité živiny. Rád bych vám řekl, že toto je absolutně úžasná věc pro krásu, zdraví, sport a vitalitu starších lidí. Je to to nejlepší, co si můžete přát a navíc za úžasnou cenu. Tento výrobek jako jediný má speciální čepele se zubatým ostřím a ve spodu hladce leštěnou nerezovou plochu. Díky multifunkčním čepelím je vše efektivnější a krémovější. 17 000 otáček, dámy a pánové, to je neuvěřitelný výkon. Podívejte se na toto. Tady vidíte, jak přístroj funguje. Začíná to od spodu, z ovoce získáme vitamíny, nakonec se ovoce přemění ve šťávu, dostaneme výsledky jako nikdy předtím. Toto nezvládnete s odšťavňovačem ani s mixérem. Zde vám ukazujeme, co byste mohli mít zítra doma. Stačí se podívat na tuto mrkvovou šťávu. To je čistá příroda. Vitamíny máte přímo před očima. Takto by mrkvová šťáva měla vypadat. Nyní vám předvedu, jak si můžete doma připravit mangový džus. Dámy a pánové, toto nezvládne žádný mixér. Získáte 100% hladký a jemný džus, který vaše trávicí ústrojí a celé vaše tělo snadno přijme. Tímto způsobem zužitkujeme všechny vitamíny. Tento přístroj nemá nic společného s mixérem. Mixér zvládne 6, 7, 8 tisíc otáček za minutu, to je stejné již 30 let. O tom již vůbec nemusíme mluvit. Tento přístroj je mnohem účinnější a výsledky jsou mnohem zajímavější. Tak to by měl vypadat mangový džus, krémovitý a jemný. Nápoj z banánu je nejpřirozenější energetický nápoj na světě. Všichni cyklisté, výkonnostní atleti, všichni jedí banány. Nalijte trochu mléka. Je třeba, abyste doma měli přístroj NutriExpress s tímto speciálním ostrým a za tuto úžasnou cenu. Všechno pěkně spojíte dohromady. Přírodní džus, to znamená džus bohatý na vitamíny. Naprostá bezpečnost při práci, snadné čištění, motorek chlazený vzduchem. No podívejte se na to. Celý systém je uzavřený. A uzavřený systém znamená, že se nic nemůže stát, nic se nikde nevyleje. Ze spodu je nasáván vzduch, výše zase vychází. A uvnitř, dámy a pánové, úžasné banánové mléko. Banánové mléko, o kterém jste si předtím mohli nechat jen zdát. Podívejte se na to, dámy a pánové, je tak krémovité a to obsahuje dva banány. No jen se na to podívejte. Takové banánové mléko jste ještě nikdy neviděli, protože žádný jiný přístroj nezvládne 17 000 otáček. A nyní zelený koktejl. Zelené džusy podporují trávení. Červené džusy jsou dobré proti volným radikálům ve vašem těle. Jsou to antioxidanty. Na džus můžete rozmixovat všechno. Jahody, maliny, hroznové víno. My tu nyní vyrábíme zelený koktejl. Kdo sní najednou půl kila špenátu? A je syrový. Když ho vaříte, ztratí nejen objem, ale hlavně vitamíny. A to není dobré. Ručím vám za to, že ze zlomku tohoto množství získáte více vitamínů, než jste kdy měli ve zmrazeném špenátu, protože tam o to nejlepší přijdete. 17 000 otáček, to je úžasná síla. Kiwi a banány se k sobě skvěle hodí, ale také můžete zkombinovat zelené ovoce a kiwi, můžete přidat banán, pomeranč, citron, cokoliv chcete. Všechno, co máte doma, můžete rozmixovat na šťávu. Antioxidanty zničí volné radikály. Jsou ve všem tady, ve všem, co je červené, ve všem, co je zelené. A všechno to výborně chutná. Ale až doposud jste to nemohli mít. Kupovali jste drahou zeleninu a pokud jste použili odšťavňovač, půlku toho jste vyhodili. Toto je zelený koktejl, ocení ho i ti, kteří nejedí zrovna zdravě, což jsem i já. Budete-li pít podobné nápoje, vaše výživa se automaticky zlepší, aniž byste drželi speciální dietu. A pokud nějakou držíte, tyto nápoje představují úžasnou podporu. Zavolejte i hned a nezaplatíte 3500, 3000 ani 2000 korun. Získáte kompletní systém NutriExpress za úžasnou zaváděcí cenu, kterou vidíte na obrazovce. Ale počkejte, pokud zavoláte nebo si objednáte, dostanete ke své objednávce také tento skvělý nástavec na výrobu polévky. Takže zvedněte telefon nebo navštivte náš web a ihned si objednejte systém NutriExpress za tuto neuvěřitelně nízkou cenu, kterou vidíte na obrazovce. A nyní, dámy a pánové, vám ukážu, jak přístroj NutriExpress funguje jako drtič. Máme zde leštěnou plochu z nerezové oceli a plochá ostří, která rozdrtí opravdu všechno. Věděli jste, že slunečnicová, sezamová či lněná semínka se nikdy nemlela ve mlýně? Protože by všechno zalepila.
Jak víte, slunečnicová semínka obsahují olej. Samozřejmě, jinak bychom neměli slunečnicový olej. Tělo nemůže přijmout lněné semínko ve své přirozené formě, nebo jen s určitými obtížemi. Abyste se dostali k výživové hodnotě tohoto množství semínek, museli byste denně sníst 3 kg chleba. Pěkně to všechno nadrtím. A mám 100% dobrotu ze slunečnicových semínek. Podívejte se na to. Zapnu, nechám běžet, jde to nahoru, pak to klesne a je hotovo. Dámy a pánové, trvá to jen pár sekund a výsledek je fantastický. Žádné moc velké nebo moc malé kousky, všechno je dokonale rovnoměrně rozdrcené. A víte co? Silněným semínkem je výsledek ještě lepší. Není to vystříhané. Zapnu, nechám běžet, jde to nahoru, pak to klesne a je to nadrcené. Všechny obsažené živiny i minerály, nic se neztratí. No podívejte se na to, mě to těší a vás bude taky. Pro přípravu receptů italské kuchyně vždy potřebujeme struhadlo. Parmazán. Nastrouhání parmazánu nikdy nebylo snažší. Parmazán je hotový za pár sekund, jen se podívejte. Zapnu, 17 000 otáček, jde to nahoru, pak to klesne a je hotovo. Když je parmazán nastrouhaný, tak to najemno, není nic lepšího. Nyní vezmu speciální uzávěr na posypávání. Máme kompletní systém, který vám dodáme k domácímu použití. Je to ten nejjemnější a nejlepší parmazán na světě. Jednou ročně se peče. Na vanilkové rohličky potřebujeme mleté oříšky, ořechy a mandle. Dámy a pánové, vaší fantazii se meze nekladou. Přístroj NutriExpress je unikátní tím, že jako jediný má tlačítko na jednorázové zapnutí. Zapnu poprvé, mám to nahrubo. Zapnu podruhé, je to jemnější. Zapnu potřetí, je to nejjemnější. A nyní máme jemně nemleté oříšky a čistá ostří. Zůstaňte s námi, bude to ještě lepší. Ukážeme vám ještě mnohem víc. Přístroj NutriExpress poskytuje tajné recepty Matky přírody pro vaše každodenní potřeby. Vitamíny a minerály důležité pro vaše zdraví jsou nyní k dispozici během několika sekund. Takže zpátky k přírodě, ať jste zase zdraví a v dobré kondici. Abych vám dokázal všestrannost přístroje NutriExpress, předvedu vám přípravu salátového dresinku, ovocné zmrzliny a ovocného krému. Dámy a pánové, již si nemusíte kupovat hotové produkty. Připravte si to sami, je to chutnější i zdravější. A řeknu vám, že u tohoto přístroje ani nebudete mít práci s jeho čištěním. Čerstvý jogurt, čerstvé bylinky, jednoduše je přidáte dovnitř. Bylinky jsou nasekané velice najemno, uvolňují nádhernou vůni a chutnají tak, jak jste to ještě nezažili. Přísady podle vaší chuti, ocet, olej, sůl, pepř. I když si vyberete ty nejlepší a nejdražší přísady, bude dressing, který si připravíte pomocí přístroje NutriExpress, levnější než z obchodu. Našroubujte část s čepelemi a můžete se do toho pustit. Přístroj je bezpečný, rychlý a snadno se používá. Bude vám dělat radost každý den. Vzduchem chlazený motorek. Rychlé otáčky, dámy a pánové, vynikající výsledek. Za pár sekund máte úžasný salátový dressing. Neobsahuje emulgátory, stabilizátory, umělá barviva, umělé příchutě. To všechno je vynecháno. Něco takového nikde nekoupíte. Nyní něco parádního. Mražené ovoce. Do této nádoby se vejde půl litru. Poslechněte si to. Ovoce zmražené na kost. Přidáme trochu smetany na šlehání. Také můžete použít mléko nebo jogurt. Můžete to osladit nebo nemusíte, vše podle chuti. Já přidám trochu medu, protože čerstvé ovoce již sladké je a je také velice chutné. Jenom takto, jen trochu dosladit. Je to výborné. Tento přístroj pracuje velmi efektivně. Vše je rychle a dokonale rozmixované. Zapnete, vypnete, zapnete, vypnete, dokud to není hotové. Všechno se krásně spojí od spoda nahoru, vidíte tu krémovitou strukturu? A když už čepele nemají co sekat, máme hotovou opravdu výbornou zmrzlinu. Dámy a pánové, takovou zmrzlinu nikde nekoupíte. V žádném obchodě, v žádné cukrárně. Tato zmrzlina neobsahuje žádná chemická barviva, všechno je čistě přírodní. Abyste pochopili, že NutriExpress je pro vás to pravé, připomenu vám všechny jeho výhody. Bezpečnostní systém se třemi bezpečnostními zámky. Dámy a pánové, 17 000 otáček vyrobí zdravý zelený koktejl. Poradí si i s kostkami ledu. To není vůbec žádný problém. Ostré čepele a vzduchem chlazený motorek připraví studené nápoje a koktejly i zmrzlinu. A ten nejlepší pomerančový džus, hned vám to předvedu. Také použijeme kostky ledu. Je to připravené během okamžiku.
Je úplně jedno, co dáte dovnitř, výsledek je vždy skvělý. Vždy dostanete úžasné nápoje, to všechno s pomocí jediného přístroje. Toto je přístroj budoucnosti za ceny minulosti. Všechny tyto nápoje, které si doma připravíte, si také poprvé můžete vzít sebou, ať už jdete do fitka nebo do práce. Máme pro vás totiž uzávěr, který je rovněž zcela zdarma. Pasuje na všechny nádobky. Našroubujete ho velmi rychle, výborně drží, nikde nic nevyteče. A nyní si dovolím maličko ochutnat, než vám představím další překvapení, které pro vás mám. A nyní, dámy a pánové, nyní pro vás máme největší hit všech dob. Protože pokud zavoláte nebo si objednáte online, získáte od nás zcela zdarma nástavec na výrobu krémové zeleninové polévky nebo rajčatového krému. Dámy a pánové, do této nádoby se vejde 1 litr perfektní polévky, vydrží vysokou teplotu, horká pára odchází vrchem. Tudy se také přímo vlévá vařící voda. Podívejte se, dámy a pánové, toto je perfektní polévka. Tento přístroj je více než obyčejný mixér, je to přístroj, který připraví polévku od začátku až do konce. Je krémovější, jemnější, chutnější, lépe vypadá a je rychleji připravena. I závěrečný úkryt je jednodušší, takovou polévku nikde neseženete. Pokud jste z toho tak nadšení jako já, zavolejte a objednejte si, stojí to za to. A pak, zítra nebo pozítří, si také budete moci připravit takovou fantastickou polévku. Dnes vám představujeme úžasný a jedinečný NutriExpress. Díky tomuto přístroji pokryjete denní potřeby výživy. Dostanou se k vám všechny tajné recepty matky přírody. Dojde k narušení i těch nejmenších částic, a to i na buněčných stěnách, čímž dochází k uvolnění většího množství vitaminů, minerálů a stopových prvků než kdykoliv předtím. Každý může mít přístup k potřebným vitaminům a minerálům, takže zpátky k přírodě. Jednoduše naplňte nádobku přístroje NutriExpress kiwi, špenátem, okurkou, ananasem, hroznovým vínem a nakonec protizánětlivou papájou. Našroubujte část s čepelemi, zapněte a je to. Přístroj NutriExpress může významně přispět k vašemu zdraví. Během několika sekund připravíte fantastický zelený koktejl, který není jen lahodný, ale díky svému antioxidačnímu efektu vám pomáhá bojovat proti volným radikálům. Díky jedinečnému přístroji NutriExpress máte zdraví své rodiny ve svých rukou. Přístroj NutriExpress s leštěnou základní plochou v kombinaci s fantastickými tvrzenými čepelemi během několika sekund naseká úplně najemno různé suché přísady, jako jsou obilí, ořechy nebo semena. Vše je hotovo za okamžik. U přístroje NutriExpress vám ručíme za to, že éterické oleje zůstávají ve výsledném produktu. Všechno je tak zdravější a chutnější. Jeden jediný nápoj denně připravený pomocí přístroje NutriExpress pozitivně působí na vaše zdraví. NutriExpress je nejjednodušší přístroj na světě. Přístroj NutriExpress se také velice snadno čistí. Za konvenční přístroje klidně zaplatíte 4 000 korun nebo více. A to nemají 17 000 otáček a jimi připravené nápoje neobsahují tolik životně důležitých živin. Zavolejte i hned a nezaplatíte 3500, 3000 ani 2000 korun. Získáte kompletní systém NutriExpress za úžasnou zaváděcí cenu, kterou vidíte na obrazovce. Počkejte, to není všechno. Pokud zavoláte nebo si objednáte online, dostanete ke své objednávce také tento skvělý nástavec na výrobu polévky. S ním během několika sekund připravíte horkou, výživnou, nízkokalorickou polévku, která obsahuje spoustu vitaminů a minerálů. Je to tak jednoduché. Spoustu prvotřídních polévek, všechny velice chutné, výživné a připravené během několika sekund. Protože pokud zavoláte nebo si objednáte online, získáte od nás zcela zdarma nástavec na výrobu krémové zeleninové polévky nebo rajčatového krému. Nezmeškejte tuto neuvěřitelnou nabídku. Zvedněte telefon nebo navštivte náš web a ihned si objednejte systém NutriExpress za tuto neuvěřitelně nízkou cenu, kterou vidíte na obrazovce. Požádejte na telefonu o nepostradatelnou rozšířenou sadu NutriExpress za tuto neuvěřitelnou cenu. Takže zvedněte telefon nebo navštivte náš web a ihned si objednejte systém NutriExpress za tuto neuvěřitelně nízkou cenu, kterou vidíte na obrazovce. Chcete-li zůstat zdraví, užívejte doma přírodní prostředky. Přístroj NutriExpress vám to umožní. Tento přístroj by měl být v každé domácnosti.